V provincii jménem Bárl ve střední Ionii kdysi stála horská osada, skrytá ve své poklidné kráse. Zde, ve vesnici Wuju, vyrostl malý Ji. Cvičil se s mečem a šel za snem, který se později proměnil v tragédii. Jako většina dětí obdivoval ty, kteří nosili hedvábné róby a čepele, o nichž se psaly básně. Jeho rodiče byli kováři, a tak Ji udělal silný dojem na místní válečníky, kteří chodili do jejich dílny. Rána trávil v zahradě, kde se cvičil s matkou, a po nocích svému otci předčítal při svíčkách poezii. Když nadešel čas, aby se Ji začal učit u mistrů Wuju, rodiče nemohli být pyšnější. Do svého výcviku vložil své nadání i kázeň, a tak předčil veškerá očekávání. Zanedlouho se celá vesnice dozvěděla o mladém mistru Ji. Tento pokorný žák přesto přemítal o zbytku Ionie. Z vrcholků těch nejvyšších pagod viděl vzdálená města, o kterých se nikdy nikdo nezmiňoval. Ale když se chtěl vydat dolů z hory s mečem v ruce, jeho učitelé mu to zakázali. Umění Wuju založili ti, kdož věřili, že jejich učení meče je příliš vzácné, než aby se sdílelo s ostatními, a příliš posvátné, než aby prolévalo krev. Takže po staletí rozkvétalo v izolaci a žádní cizinci neznali jeho pravou povahu. To se všechno změnilo v den, kdy Ji spatřil obrovské sloupy kouře, které se vznášejí nad vzdálenými městy. Noxijské válečné oddíly tam vtrali od pobřeží, dobývali osadu za osadou ve vlnách, které zaplavily provincie rudým přílivem. Ji dal přednost lidem Ionie před posvátnými tradicemi Wuju a vydal se dolů, aby pomohl bránit první země. Za zraku ohromených přihlížejících se prohnal před nimi liniemi jako čára a porážel nepřátele oslnivým šermířstvím, které cizinci dosud nikdy nespatřili. Zpráva o jednomužné armádě se rozšířila do všech koutů jako mlha v horách. Do boje se přidali i jeho další spolužáci, kteří se nechali inspirovat jeho odvahou, a společně se vydali do Navory, kde zuřila ta největší válka. Noxijští velitelé v umění Wuju spatřovali hrozbu, kterou nemohli ignorovat. Zkoumali původ těchto bezkonkurenčních válečníků a rozhodli se nemilosrdně udeřit na jejich domov. Během jedné noci zničili celou vesnici a její lid i kulturu sežehli chemickým ohněm, který nedokázala zadržet žádná ocel. Tato chemická zbraň byla na zakázku vyrobena Sinjedem pro noxijskou armádu. Když válka konečně skončila, Ji se vrátil jako jediný přeživší učedník, ale nenašel nic než trosky. Samotná magie země byla poskvrněna a nikdo z těch, které znal a miloval, už nežil. Ji, zlomený na duchu a málem i na těle, se stal poslední obětí tohoto útoku. Jelikož už nebyl naživu nikdo, kdo se Wuju věnoval, uvědomil si, že titul mistra zůstal jen jemu. Zlomen žalem se rozhodl pro odloučení a zoufale cvičil, aby pohřbil vinu za své přežití. Ale moudrost padlých mistrů se podle všeho postupem času rozplývala. Začal pochybovat o tom, že jeden muž dokáže zachovat celé dědictví, dokud nenarazil na nejméně očekávaného jedince. Jeden zvídavý opičí Vastaja ho vyzval na souboj. Mistr Ji požadavku tohoto tvora váhavě vyhověl a snadno ho porazil. Ale Vastaja se odmítal vzdát a vracel se každý den s neustále chytřejšími triky, které Ji ho nutili reagovat a improvizovat. Poprvé za mnoho let Ji opět ucítil ducha Wuju. Už od raného mládí toho měl vznětlivý a chytrý Wukong, kterého vždy začalo všechno brzo nudit, s ostatními jeho kmeny jen velmi málo společného. Bezpočet let museli snášet jeho žertíky a vylomeniny, dokud se jednou v hrůze nepřihnal s tím, že se sem řítí velký živelný drak, který chce jejich lesní domov spálit. Ale když jeho kmen začal prchat, Kong se jen chichotal. Když jim došlo, že je napálil a jejich trpělivost byla konečně u konce, Šimoni ho vyhnali. Pokud šlo o Konga, byl z toho rozpolcený. Chtěl najít lidi s lepším smyslem pro humor. Kong se celé týdny vracel za mistrem Ji, odhodlán tohoto zasmušilého muže porazit. Ale ten opičího Vastaje vždycky přechytračil. Ať už se k němu přiblížil zezadu, z vrchu nebo ze zdola, válečník vycítil,
kdykoliv se Kong chystal zaútočit. I když se ho Vastaja snažil rozptýlit svými nesmírně zábavnými vtípky a jakýmsi způsobem věděl, kdy nemá pít čaj, když mu do něj Kong nalil omamující likéry. Nakonec opičí Vastaja před mužem poklekl a žádal, aby ho naučil jeho umění. Kong se chtěl stát tím nejlepším válečníkem, ale zároveň chtěl i něco víc. Akorát to nedokázal vyjádřit slovy. Ji viděl Kongovu pokoru a seznal, že je Vastaja připraven. Představil se mu jako Ji, poslední mistr Wuju, a souhlasil, že Konga bude cvičit v umění disciplíny a trpělivosti. Dokázal mu pomoci soustředit Kongovou bezhlavost a vznětlivost v nebezpečně rychlý a překvapivý bojový styl. Ti dva k sobě začali chovat vzájemný respekt, ale Ji odmítal mluvit o své minulosti či o tom, proč nikdy nehodlá ze zničené vesnice odejít. Kong mu dal návrh. Utkají se v přátelském souboji. Pokud vyhraje Kong, bude Ji muset prozradit, proč přestal bojovat. Pokud vyhraje Ji, Kong nebude mluvit celá 4 roční období. Ji dychtivě souhlasil. Když Kong opět dorazil do Wuju, blížil se polem a vylákal tam svého mistra. Pokaždé, když Ji zaútočil, nenašel jeho útok svůj cíl, dokud konečně skrz tu mlhu neudeřil něco, o čem se domníval, že je to Kong, ale místo toho zasáhl sláměnou návnadu. Kong této příležitosti využil a povalil Jiho na zem. Ji konečně Kongovi řekl pravdu. Spolu s ostatními učeníky se během války vydal bránit Ionii, čímž ale na Wuju přivolal hněv Noxu. Dával si vinu za smrt každého vesničana a za trest ohlížel na trosky vesnice. Kongovi došlo, že přesně tohle hledal. Přestože ho jeho kmen vyhnal, chtěl je bránit, protože mu tak dlouho poskytovali přístřeší a vyslali ho na cestu za moudrostí a osvícením. Ji byl na svého žáka pyšný a i on cítil obnovený smysl pro účel. Daroval Kongovi očarovanou hůl, kterou kdysi vyrobil legendární kovář Doran. Mimochodem, i helma mistra Jiho byla vyrobena Doranem. Nicméně Kong obdržel nový titul, jímž se mohli pyšnit jen ti nejnadanější studenti Wuju. Od tohoto dne byl známý jako Wukong. Přestože válka už dávno skončila, Ionii stále sužuje duch Noxu. V prastarých lesích byly vykáceny cesty. Samozvaní vyběrači daní pronásledují mírumilovné lidi, kterým už nic nezbylo. A velké slavnosti obnovy rok za rokem pomalu upadaly. Spolu nyní putují po prvních zemích, zatímco Ji se snaží uctít odkaz svého ztraceného domova, aby skutečně stělesňoval své přízvisko mistr. Mistr Ji se po nějakém čase rozhodl vrátit do své rodné vesnice. Už při cestě do vesnice pomohl jedné nebohé farmářce, jejíž zvíře bylo lapeno do agresivních kořenů. Když se ocitl v mrtvé vesnici, byla také zamořená oživlými šlahouny, jenž se snažili chytit vše živé. Tohle bylo Wuju. Tohle byl domov. Ji zamířil k pohřebišti. Obcházel popadané trámy a hromady kamení, trosky domů, škol a chrámů, promíchané střípky jeho dřívějšího života. Někde mezi těmi sutinami se ukrývala dílna jeho rodičů. Tolik věcí, pro které by stálo za to truchlit, a přitom měl jen tak málo času. Hroby, k nimž zamířil, ležely uspořádané v dokonalé symetrii a jednotlivé náhrobní valy od sebe byly dost vzdálené, aby mezi nimi nemohl někdo projít. Někdo jako Ji. Wuju uctívá tvou památku. Pokládal dlaň na jílec každému meči, který zde probodával zemi. Byly to připomínky válečníků, učitelů a studentů. Nevynechal ani jeden z nich. Nech je tvoje jméno vzpomínáno. Odpočívej, najdi v zemi klid. Jeho hlas se brzy unavil. Obloha se začala zbarvovat do oranžových odstínů a ještě 3 hroby čekaly na jeho dotyk. Nejbližší z nich byl označený kladivem. Jeho hlavice v horském vzduchu dávno zrzivěla. Ji vytáhl z vaku broskev a sedl si vedle náhrobku. Mistře Dorane, tohle je od Wukonga.
Nemohl jsem dorazit se mnou, ale chtěl, abych ti přinesl jeho oblíbené ovoce. Miluje svou hůl skoro stejně jako tropení žertů z té přilby, kterou si dal mě. Přesunul se ke 2 posledním mohylám, střeženým zlatými pochvami. Emaj, počasí je dnes příjemné. Fejr, doufám, že ti to teplo činí radost. Ji sevřel 2 krátké meče a zasunul je do pochev zdobících hroby jeho rodičů. Padly do nich zcela dokonale. Poklekl a sklonil hlavu. Kéž mě vaše moudrost i nadále vede. Postavil se, sáhl do vaku a vyndal si helmu. Paprsky odpoledního slunce se odrážely od jejich 7 čoček. Každá hrála jiným odstínem. Přidržel si přilbu u srdce a představil si záhony lilií, jež tu kdysi kvetly. To bylo ještě před tím křikem. Předtím, než kyselina a jed pokřivili magii země, aby požírala sama sebe. Nasadil si helmu a zorné pole mu vyplnil kaleidoskop okolí. Zavřel oči, sepěl ruce a vyprázdnil mysl. Nemyslel na nic. Vůbec na nic. Nohy se mu odlepily od země, on to však nevnímal. Viděl všechno. Smrt a rozpad, jimiž probleskovaly jen nepatrné náznaky života. Viděl duše, jež dlely za hranicemi jeho vlastního světa. Úponky je uvěznily stejně snadno jako ono nebohé zvíře. Vzduchem se rozléhaly truchlivé nářky plné utrpení. Ji sám také plakával bolestí, ale to bylo dávno, ještě v dobách, kdy si myslel, že by slzy mohly vrátit mrtvé k životu. Mrknul a fyzický svět byl zpět. Duchové křičeli dál. Ji tasil svůj meč. V blesku rychle se přehnal pohřebištěm a během jediného okamžiku stál opět zcela nehybně na původním místě. Šlahuny padaly jeden po druhém k zemi. Některé visely z propadlých střech, jiné se sychaly tam, kde ležely. Seděl se skříženýma nohama a otevíral své smysly. Duchové nyní zpívali radostí a on věděl, že neexistuje žádný větší důkaz vděčnosti. Po Jiově tváři přeběhl prchavý úsměv. Sejmul si přilbu, vložil ji do vaku a prohrábl se ostatními věcmi, které si vzal na cestu. Ovoce, ořechy, trout, křesadlo. Věci, které měl pro sebe a věci, s nimiž by mohl očistit zem na dobro. Věděl, že již brzy se bude muset rozloučit se svým domovem ohněm. Ale ne teď. Ještě ne. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší. Jestli se o mně občas chceš něco dozvědět, nebo o videích, které tvoříme, sleduj můj Instagram. A nebo můj stream, kde pravidelně líkuju, co bude v příštím videu.